mám drží fakt klidu, jo. Není to na čas, takže odpočívejte, komunikujte mezi sebou, jo. Když to otevřít, mám ten... Kloža, no. Spocený ruce. Musím si na konci k tebe to zpátky. Měl jsem povolený nebo ne ještě? Na konci jsem byl, myslím. Jo, dobrý. Já ti to zprávám. Jo, kluci, klidně zájem, jestli to tam máš. Už to má. Dobrý. Chceš kam? Já taky. Poprostu je tak to přestalo. Já jsem zapomněl. Máš dýcháč. To máš někde tady. Tak mu zaškrtil rapovku. Jo, chlapí. No, díky. Závodíme. Tak, když první, máš kameru, chceš jít první? Tak si klepni. Tady hadica, chytni si hadicu. Chlapi za ním, jo, a neustále kontaktuj, jo. Může? Co jde, ne? Vidíte, ne? Vy jste mě spíš záda, ale ne. Cože? Vy jste mě zád třeba, to ve... Uvídeš? Já ne. Dobrý? Jo, v pohodě za tím. Hra na stěny, jo? Hra na stěny tady je. Jo, hra na stěny. Jsem doprava. Dobrý? Tam doprava, tady. Kde? Doprava. Doprava se by to bude, jo? Dobrý? Jo.
Doleva, doleva. Dobrý? Čekám. Jo, počkám, půjdu. Dobrý, můžeme. Pozor, tady je stěna. Na levé straně je stěna. Stěna. Úzký prostor, doleva. Stůl, jo? Mrcí. Cože? Půjdem pod stolem, jo? Půjdem pod stolem. Jo. Čekám tady. Thank you.
No, jak chcete. Cože? Jak chcete. Co? Potáhneme ho, otočíme ho a vememe ho pod ramenama, ne? Hrajte pev. Potom ho otáhneme. Za nohy? Pohadit si zpátky. Kubí, veď na nás. Veď na nás, Kubí. Musíš na... Hej, dolů běž, dolů, klikni si. Dobrý? Veď nás, Kubí. Musíš říkat kam, on neví kam. Musíš říkat kam máš, kam má jít, on neví. Jo, jo. Kolik tam mám jistá? Co? Kolik tam mám? Ještě 50 metrů. Já ho podlezu ten stůl a potáhnu si ho za nohy, jo? Dobře, dobře. Přitáč ho kousek blíž, vládneš to? To už nejde, musíš si ji přitáhnout. Pozor. No, tahej. Tahej. Ještě? Jo, já slyšel, pod ní pod stolem. Držím hlavu. No já jsem ještě pod stolem. Pojď ještě můžeš. Pojď. Já nevím, kde seš, já tě nevidím. Teď máš hlavu na hraně. Pojď ještě kousek. Tak popot a... Počkej. Dobrý, Vojto. Můžem. No. Teďka doprava, jo? Počkej, mohu mi to zvednout. Já vím, dobrý. Hned tam vyšel. Co? Hned tam se zara. Já ho držím. No? Počkej na chvilku. Odpočkej na chvilku. Říkej si, až ho budem ta, až ho raz, dva, tři a zvedneme ho, jo, posuneme ho. No, můžeš? No, raz, dva, tři, pojď. Kam máme jít? Rovno, kluci, rovno. Oni to takhle se měde blbě, to je blbý. Tak mi ho takhle tlačí, to je lepší. Tak jak?
Já bych ho tam dotlačil takhle, protože já na takhle nevím, jestli pozadit. Tak chytneme ho za ramene a potáhnem. No nebo? No. Tak ho otočíme. No, pojď, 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 jo. Do rohu, no? Jo. Tady máš hlavu. Cože? Přitáhni se. Kde je ta ruka? No jo, za hlavu. Dobrý, počkej, pomalu, počkáme na mě. Pod před něho, Vojto. A vy mu normálně... Zavazím. Normálně, jak kdyby na ní být pustěný, tak podáte ho takhle za ruky, jo? Ale já musím jít dopředu. To je má ruka. Druhá si jde. Jdem? No. Tam jdeš? Jeba, ty se už tak větře. Hlavně asi hlavně. Dobrý, já jsem teďka na rohu. Počkej. Hop, tady, za mnou, pojď. Vlastně. Počkej, pomalu. Co? Počkej, já se otočím. Chci být pomalu, pojď. Pojď to, dáta máš tady stůl. Dáta na hlavu, pojď. Jdem? No, pojď. Potáhne, pojď. Raz, dva, tři. Super. A dole na kruci. Dáta je tady stůl. Jde. Máš ho? Jdem? Můžu být hlavně? Posuním ho zase. Podáme ho Kubovi a on se ho tam přitáhne. Jo. Pojď přitáhnem to ještě jednou. Pojď. Jde na ho. No, pojď. Co je, co je, co je? Tady je to úzký, bacha. Jde. Ho tam podáme, Kubi, jo. Přitáhneš ho. Oj, to podej mu tam ty ruky. A jak to je úzký, ale... Počkáš, jo? Chvíli. Jo, pojde. Jde? Počkáš, chvíli, prosím, Michal. No? Máš tady ruku? Mám něco, ale nevím co. Jo, to je ruka, tak zatáhni, jo. To nejde se na hovno. Já to klačte. Pašu. Jsi tam já? Co to je? Já nevím. Možná já? Počkej. Co to je? Tam jdeš, Michale. A běž první, běž. Pojď, Kubi, tlačím. Nemej zem. Zem. No. Michale, no. Zapiska! Ty asi! Počkej, Michale, zazběž tady na první. Tak
Já na prdel.